padlo kázání z Božího slova a vybral jsem úvodní pasáž z listu Hebrejům nebo Židům. Hebrejům, první kapitola, první tři verše. A na úvod bych chtěl říct, že to je pro mě veliká výzva začít tuhle tu knihu. Vždycky jsem měl, a možná vy také máte takový dojem z té knihy, že je to těžko pochopitelná kniha, že musí člověk dobře znát starý zákon, že to je takové těžké čtení. A osobně jsem z té knihy, myslím, ani nikdy nekázal, možná z 11. kapitoly, kde je ten velký přehled velikánů víry, ale tak ta kniha byla takový, že člověk kolem ní tak potichu přešlapoval a nějak se do toho moc nepouštěl. Tak já bych to chtěl ale otevřít a tu knihu z té knihy začít kázat. A tak si přečteme první tři verše. Mnohokrát a mnoha způsoby mluvil kdysi Bůh k otcům v prorocích. Na konci těchto dnů k nám promluvil v Synu, jehož ustanovil dědicem všeho a skrze něhož učinil i věky. On je září jeho slávy a otiskem jeho podstaty. Všechno nese svým mocným slovem. Když skrze sebe vykonal očištění od našich hříchů, posadil se po pravici majestátu na výsostech. Tolik ten dnešní text. Vidíte, že ta kniha nezačíná takovým obvyklým pozdravem, jako třeba Pavel z Boží vůle, apoštol Ježíše Krista, píše někomu, že se představuje v té knize, vlastně není představen autor té knihy. Nikdo neví, kdo je autorem té knihy a vedou se o to dlouhé spory, jenom abyste věděli, někdy v roce 200 Tertulián prohlásil, že tu knihu napsal Barnabáš. Většina vykladačů písma si myslí, že to napsal Pavel. Někdo jiný si myslí, že to byl Apolos, takže v tom není shoda, nevíme přesně, kdo to napsal. Jistotu máme v tom, že tento text inspiroval Duch Svatý, že Bůh je autorem této knihy. Zajímavé je také, že autor knihy Hebrejům odkazuje, kdykoliv se odkazuje na starý zákon, tak píše v řečtině. A protože cituje ze Septuaginty, což je překlad starého zákona do řečtiny. Takže i tohle by třeba napovídalo, že tím autorem té knihy je veliký znalec řeckého jazyka. Člověk, který žil v Alexandrii, kde byla Septuaginta přeložena. A to je Apolos. A já podle mých malých mizivých informací o celé té problematice bych se přihlásil k tomu Apolovi. A nejsem sám, třeba Martin Luther taky věří, že autorem této knihy byl Apolos. Komu byl adresován tenhle dopis, tak je to, jak vidíte, Hebrejům. Hebrejům, Židům, lidem, kteří uvěřili v Ježíše Krista. Židé, kteří uvěřili v Ježíše Krista. A není tady ani zmiňováno místo, jako v ostatních dopisech do Korintu, do Efezu, do Filipy. Tak tady žádné místo není, tady je všeobecně Hebrejům. To znamená, že to není pro nás, že teda
ať si to čtou Hebrejové, a pro nás to není. Není to tak, je to pro nás je to kniha, která nás má povzbudit, která má Hebreje povzbudit ve víře v Pána Ježíše Krista, ale i nás. Příklad bych dal, když bychom si připomněli evangelia, každé evangelium má jinou skupinu lidí, kteří byli jako cílenou skupinou, jako Matouš. Matouš psal speciálně pro židovské čtenáře. Ale to neznamená, že Matouše nečteme. Všichni čteme Matouše a máme z toho veliký užitek. Ale předně bylo to pro ně, tam bylo hodně odkazů také na Starý zákon, stejně jako v této knize. Ale my se z té knihy máme hodně poučit. Ti Hebrejové měli samozřejmě obrovskou mnohaletou, staletou, tisíciletou, více než tisíciletou, dvoutisíciletou tradici a zkušenost s živým Bohem. Bůh k ním promlouval. Bůh je stále oslovoval. Tady čteme mnohokrát a mnoha způsoby mluvil Bůh. Znovu a znovu Bůh promlouval k lidstvu a potom k tomu národu izraelskému od Mojžíše až po Malachiáše mluvil právě speciálně těmto lidem. Jestli někdo měl nějakou zkušenost s Bohem, tak to byli Izraelité. Oni měli teda ten judaismus, jak tomu říkáme, tomu náboženství, judaismus, měli opravdu zažitý, opravdu to měli pod kůží, měli to v krvi, žili tím všechny ty věci, které s tím souvisely, ať to byly všelijaká pravidla pro život, ať to bylo obětování zvířat, nebo ten celý ten kněžský systém. A to všechno bylo naprostou součástí jeho života. Celá ta komunita vlastně žila vírou v Boha. A tihle Hebrejové s příchodem Ježíše Krista uvěřili v Ježíše Krista, tak pro ně to byl obrovský zlom, protože najednou z judaismu je tady křesťanství a oni s tím bojovali. Bojovali, protože měli zažité úplně jiné, měli zažité náboženství, měli tradice, obřady, zvyklosti, chození do chrámu a další všelijaké svátky a spoustu věcí, které byly součástí toho judaismu. A teď najednou je tady Ježíš Kristus. A takový člověk, když uvěřil, tak takový Hebrejec uvěřil v Ježíše Krista. Ježíše Krista, který má vlastně být vyvrcholením, je tím vyvrcholením všeho, je tím konečným zjevením, je tím konečným prorokem. A to všechno staré jako by má zahodit, tak s tím má velký problém takový člověk. Když si ho představíme, že žije ten takovýhle člověk, který uvěří v Ježíše Krista v té židovské komunitě, ať je to vesnička nebo nějaké městečko. A teď on najednou začne říkat, už není potřeba obětovat zvířata, protože tou jedinou obětí je ten beránek Boží, kterého zajistil Bůh, který ho poslal Bůh, a už není potřeba chodit do chrámu a obětovat zvířata. Už nevěřím v celý ten kněžský systém, protože mým nejvyšším knězem je Ježíš Kristus. Tomu já se budu zpovídat, k tomu já se modlím, v něho věřím. On je ten, který mě dává odpovědi. Už nepotřebujeme tolik těch zvířat obětovat, protože ten beránek Boží, ten jediný, ten toho poskytl Bůh a on je tou obětí. Jednou provždy on zemřel a zaplatil za všechny hříchy. Už není potřeba opakovat znovu a znovu ty zvířecí oběti, a ty byly zjevně nedokonalé, ale ta jeho Ježíšova oběť
je dokonalá oběť, která maže všechny hříchy. A takovýhle člověk, když žije v té komunitě a teď najednou tahle vybočí, tak se dostává do velkých problémů. Jednak jeho rodina ho okamžitě začne jako napomínat nebo ho i vyčlení. Pokud má někde jakože nějaký biznis, nějaké truhlářství nebo tesařství nebo něco, tak najednou ztrácí zákazníky, protože s takovým člověkem nikdo nechce nic mít. On opustil víru našich rodičů, opustil víru našich předků a s takovým člověkem my nechceme nic mít. Takže tihle lidé, obzvláště ti Hebrejové, procházeli těmito tlaky a když to na ně všechno dolehlo, tak ta nejistota, jestli uvěřili správně, byla velká. Jestli to je opravdu tak, jak to slyšeli od apoštolů, a že Ježíš Kristus je ten, který spasitel světa, na kterého jsme tisíce let čekali, a že to je on. A když oni vidí ten odpor, ten vzdor toho okolí, tak měli tendenci sklouzávat zpátky a říct, já jdu radši tou jednodušší cestou. Já nechci ztratit moji rodinu, nechci ztratit svoje bydlení, nechci ztratit svůj biznis. Radši udělám nějaké kompromisy, než abych o to všechno přišel. A tak oni potřebují povzbudit. To pronásledování je obrovské. Vemte si jenom učedníky, jak s ním naložil ten židovský svět. V podstatě kromě apoštola Jana všichni zemřeli mučednickou smrtí. Všichni byli pronásledováni a zabiti, protože kázali z mrtvých stalého Ježíše Krista. Tak proto ten dopis Hebrejům skupině, která potřebovala obrovské povzbuzení. A my jsme si tady v těch prvních třech verších připomněli základ. Základ vlastně toho celého potom, co bude následovat v té knize Hebrejům. A ten základ je, kdo je Bůh, kdo je Ježíš Kristus a co od nás Bůh očekává. Tak ještě jednou ten text: mnohokrát a mnoha způsoby mluvil kdysi Bůh k otcům v prorocích. Na konci těchto dnů k nám promluvil v synu, jehož ustanovil dědicem, dědicem všeho a skrze něhož učinil i věky. On je září jeho slávy a otiskem jeho podstaty. Všechno nese svým mocným slovem. Když skrze sebe vykonal očištění od našich hříchů, posadil se po pravici majestátu na výsostech. Tak tady nám autor knihy Hebrejům připomíná, a Hebrejům připomíná, že Bůh, že jejich Bůh komunikuje. Jejich Bůh od začátku k ním promlouval. Od začátku komunikoval, vysvětloval, zjevoval se jim, promlouval všelijakými možnými způsoby a za situacích možných i nemožných způsoby naprosto rozdílnými se zjevoval a promlouval k tomu národu izraelskému. Nejenom k Izraeli, ale už předtím Bůh promlouval už k Adamovi. Od začátku Bůh promlouval a zjevoval a říkal těm, které stvořil, které povolal, které určil jako svůj národ potom, tak k ním promlouval. Bůh komunikuje. My nepotřebujeme se nějak domnívat, co Bůh asi chce. A pokud chceme vědět, co Bůh chce, tak si prosím vezměme Bibli a hledejme Bibli. Neskoumejme naše nitro, neskoumejme náš rozum, nesnažme se pochopit něco, co je nepochopitelné, a hlavně se nesnažme vymyslet něco, co nevymyslíme stejně. Jestli mluvíme o nějaké víře v Boha a v nějakého Boha, tak věřme
věřme v písmo. Tak věřme do písma, čtěme Boží slovo, protože Bůh promlouvá. Bůh k nám promlouvá právě skrze své slovo a mnoha způsoby se zjevoval tomu izraelskému národu. Smutná věc je, že ti lidé, jak víte, že ten národ se choval často neposlušně. Že Bůh jim jasně řekl, kdo je. Jasně jim řekl, já jsem Bůh, který všechno stvořil. Já jsem Bůh, není jiného Boha kromě mě. Tenhle Bůh z Bible, to je ten Bůh, který je ten pravý Bůh, v toho věřte. A lidi ve své hříšnosti a neposlušnosti se odchylovali od toho a vytvářeli si svoje představy, stejně jako dneska si lidi každý má nějaký názor na Boha. Každý by rád o tom, klidně o tom bude diskutovat. V životě Bibli nedržel v ruce, v životě ani netuší, že v Bibli se nám zjevuje Bůh, že to je Boží slovo, ale bude mít spoustu argumentů proti křesťanství, proti Kristu, proti všemu, co je pravdivé. A tak pro mě být v realitě je být v realitě Boží. Jestli chceme být v realitě, jestli chceme mít reálnou, pravdivou, skutečnou, potvrzenou představu o tom, kdo Bůh je, tak čtěme Boží slovo. Tak poslouchejme u zdroje. On nám zjevuje, on k nám promlouval mnohokrát, mnoha způsoby. Promlouvá k nám, aby nám řekl, kdo je a co od nás očekává. A tak takhle promlouval Bůh ke svému národu. A ten národ se tak bouřil proti té pravdě, proti Božímu slovu, proti jeho zjevení, tak ho neposlouchali a vytvářeli si jiné bohy, falešné bohy. Modli si vytvářili a těm se radši klaněli, než aby se klaněli živému Bohu. To je neuvěřitelná lidská vlastnost si myslet, že všechno všemu rozumí líp ten člověk, než co nám říká Bůh. Člověk dává větší důraz, větší význam svému vlastnímu chápání, vnímání, než tomu, co říká Bůh, tak to je velmi jako smutná věc a tomu celému národu izraelskému se to jako neskutečně nevyplatilo, ta jejich neposlušnost. Bůh promlouval k tomu národu izraelskému ve čtyřech velkých prorocích a oni neposlouchali. Pak mluvil ve 12 malých prorocích, také to mělo takový malý účinek. Ti lidé prostě se pořád odvraceli a pořád si šli svojí cestou a dělali všechno to, co je zlé v Božích očích. A tak to bych chtěl, abychom měli jako varování celý ten jejich přístup k Bohu, taková ta nedůvěra a chození vlastní cestou a nedbat na ty Boží přikázání. A jak víte, když skončila vláda krále Šalamouna, když ještě celé to izraelské království bylo pohromadě, všech 12 kmenů bylo pohromadě, tak potom to šlo hodně rychle. Hned, myslím ten samý rok, co skončil Šalamoun a převzal vládu, jeho syn se rozdělil ten národ na severní Izrael a Judeu na to jižní. Těch deset severních kmenů bylo pod, měli všechny krále, které měli, tak všichni králové neposlouchali Boha. Ta vláda toho Izraele byla naprosto proti Bohu. Uctívali báli, jiné bohy, uctívali všechno možné, jenom neuctívali toho, kterého uctívat měli. A asi, když mám připomenu proroka, který nepsal,
ale byl to významný prorok a tím významným prorokem byl Eliáš. Měli jsme na to spoustu tady kázání o Eliášovi. A Eliáš se ze všech sil snažil vrátit ten izraelský národ zpátky k Hospodinu a ten národ byl hluchý a král byl taky hluchý a uběhlo něco přes 200 let téhle své vole, té neposlušnosti, uběhlo 200 let a ten hřích, ten odklon od Boha, ten morální úpadek, ten duchovní úpadek a to všechno vedlo k tomu, že se Bůh už na to nechtěl koukat a posílal tam Asiřany a Asiřani zajali celý ten severní Izrael, všech 10 kmenů a rozptýlili je někam, neznámo kam, ve východní Asii rozptýlili. A všechna ta města, jako za trest, všechna izraelská města obsadil ten asyrský král, nechal osídlit přistěhovalci z východu, aby se Izraelci už nikdy nemohli vrátit. Nemohli vrátit zpátky do svých domovů, do svých měst. Tak takovýhle byl trest Boží za tu jejich neposlušnost. To jižní, ta Jiruja, ta pokračovala ještě dalších asi 200, teď to nespočítám, asi 235 let pokračovali podobným způsobem. Tam bylo několik králů, kteří byli zbožní. Tam to vypadalo líp, tak to vydrželo taky líp. Ale i potom oni skončili v babylonském zajetí. V roce 586 byl konec a byli všichni odlečeni do babylonského zajetí. Chrám byl zničen a vůbec to nevypadalo dobře. A to byl zase trest za tu neposlušnost, za tu neochotu se podřizovat Bohu a uctívat živého Boha. Tak ať je to pro nás varováním. A Bůh se mnohokrát a mnoha způsoby mluvil. Eliáš, jak on se snažil demonstrovat, že Bůh je. Jenom ten nejznámější okamžik, kdy ukazoval tu boží moc, když na modlitbu Eliáše přestalo pršet. Na 3,5 roku přestalo pršet. Protože to Bůh řekl. A nastal obrovský hladomor v té zemi, sucho, hladomor. A ten národ to stejně k Bohu zpátky nepřivedl. Tak takhle se mnohými způsoby Bůh promlouval skrze Eliáše, promlouval přímo s některými těmi otci, k jiným mluvil ve snu, ale to byl starozákonní způsob. Nejrůznější způsoby, jak oslovit ten národ, aby se navrátili k Bohu, aby opravdu poslouchali a uctívali toho Boha, který všechno stvořil, kterému všechno patří, který myslel to nejlepší pro ten svůj národ. A tak ten základ pro tuhle tu knihu a pro naši celou víru jsou tyhle ty první tři verše, ještě si to znova připomeneme, už teda teď, že Bůh opravdu komunikuje. Chce pro nás to nejlepší. A zjevuje se nám v Božím slově. Nebude se nám zjevovat někde prostě na nějakých poutních místech nebo jestli chceme opravdu se Bohu přiblížit, jestli chceme Boha poznat, jestli chceme vědět, co je jeho vůle, tak nepotřebujeme nikam chodit, když to máme doma na regál. Máme to po ruce. V tom je to, kde se k Bohu můžeme obracet, kde ho můžeme poslouchat, kde ho o něm můžeme číst. To je ten zdroj. Nikde jinde to není. Takže mnohokrát a mnoha způsoby mluvíval Bůh k otcům v prorocích a
A přesto to byl ten národ, šel dolů a dolů. Pořád to šlo s nima z kopce a půjde to s každým z nás z kopce. Když nebudeme uctívat živého Boha, když nebudeme se řídit biblickými principy, on nám dává dobré rady pro život. Dobré rady. A když my to nebudeme respektovat a budeme mít svoji hlavu a svoji vůli a svoji představu a svůj rozum, tak to půjde taky s námi z kopce, jako to šlo s tím Izraelem z kopce. Je to smutné a celá ta historie toho izraelského národa je velkým varováním pro dnešního člověka. Velkým varováním. A já tady můžu kázat úžasný kázání. Já to dnes nedělám tady hluboce teologicky, já spíš chci promlouvat k vám, aby jsme tomu rozuměli. Chtěl bych ne se nimrat dlouho právě třeba s tím autorstvím té Bible, ale o tom je napsáno tolik věcí. A nechci se nimrat v nějakých podrobnostech, když my potřebujeme prakticky z toho si něco odnést. Takže takhle bych chtěl s vámi mluvit, abyste z toho něco měli. A mohl bych, i kdybych kázal to nejlepší kázání, ale vy jste jedním uchem poslouchali a druhém to zase vypouštěli, anebo se vůbec z toho nepoučili a vůbec se nic nezmění ve vašem životě, tak já nevím, proč tady. Já jsem se 10 hodin na to připravoval a pak nic z toho nebude, tak by mi z toho bylo smutno. A musím říct, že jsem v posledních měsících mnohým z vás dával nějaké moje rady, které jsem načerpal z písma a trošku mám obavy, že jste si sice vyslechli moje rady, ale že se stejně nic ve vašich životech nezměnilo. A to je škoda. To je škoda, protože mám opravdu snahu vás nasměrovat k Pánu Ježíši Kristu. Nasměrovat ke čtení Božího slova. A brát to vážně. A vidět, že Bůh chce vaše životy proměnit. A že to jeho požehnání k tomu, že vyžaduje taky vaši poslušnost. My si nemůžeme dělat, co chceme a říct, no, Bůh se nějak pak postará. A já si furt budu dělat, co... No tak tahle to zkoušel ten Izrael. Oni si dělali, co chtěli a oni teda ani nevěřili právě v Boha tak, jak by měli. Uctívali ty modly, ale Bůh nepožehná neposlušným lidem. To nemůžeme říct, udělám nějaký kopanec v životě a ještě jeden kopanec a další kopanec. Bůh je svrchovaný, Bůh to nějak... Tahle to nefunguje. Takhle to není. My si nemůžeme dovolit se odchylovat od Božího slova, opustit ten svatý život, přestat aplikovat do našeho života to, co čteme v Biblii a myslet si, no, Bůh to nějak, Bůh je svrchovaný a Bůh je milující a Bůh to nějak zařídí. Je to špatný přístup a neporosteme ve víře, pokud nebudeme to, co víme, pokud to do svého života nevezmeme, tak neporosteme. Neposuneme se dál, budeme pořád někde zaseknutý a ten náš duchovní život bude pořád takový zakrnělý. Když bych postoupil teď ke druhému verši, na konci těchto dnů k nám promluvil v synu, jehož ustanovil dědicem všeho a skrze něhož učinil i věky. Tak, když končí ta starozákonní doba
a přichází Ježíš Kristus. To je o tom, o čem tady mluvíme. A promluvil, nakonec k nám promluvil v Ježíši ve svém synu, Ježíši Kristu. Když přišel Ježíš Kristus, tak co bylo tou největší, to, jak k nám promluvil? Co nám vlastně přišel říct Ježíš Kristus? Že už je konec z toho starozákonního způsobu. Že tím prorokem, tím finálním prorokem je on, že on je nad těmi všemi proroky. On má daleko důležitější nebo důraznější, významnější poselství než oni všichni dohromady. On je ve všem větší. On je větší než všichni andělé. On je větší než Mojžíš a Josue. On je tím nejvyšším knězem, už není potřeba kněze, protože on je tím nejvyšším knězem, ke kterému my můžeme jít a všechno mu říct. A on oznámil, že přináší tu dobrou zprávu. Že přináší takovou oběť, která bude dostatečná k tomu vykoupit nás všichni, co věříme, vykoupit nás z našich hříchů. Úžasná. A tohle bude potom se procházet celou tou knihou Hebrejům, bude ukazovat na tom, jak vyvýšený Kristus je, jak on je nadovším, jak on je svrchovaný, jak on je tím vyšším, lepším, lepší obětí, vyšším knězem, dokonalejším prorokem. Tak Ježíš Kristus přišel, aby všem, aby oznámil, že to je za prvé, že to je teda on, který byl tak dlouho prorokovaný, tak dlouho očekávaný, všechna ta proroctví, kolik 270, myslím, proroctví ze Starého zákona, významných proroctví, který odkazují na to, že Ježíš Kristus, že přijde Spasitel a všechna ta proroctví se naplnila právě v Ježíši Kristu. A tak proto on je tím vrcholným zjevením Božím. A tak nehledejme spásu někde jinde, než v Pánu Ježíši Kristu. On k nám promluvil v synu a ten syn bude všechno, synovi bude všechno patřit. Všechno, co vidíme kolem sebe, celé stvoření mu bude patřit. My mu budeme patřit. A tenhle ten Ježíš Kristus, skrze něho on učinil věky. A k tomu jsme si četli právě v knize Koloským, tam je to více rozvedené, kdo Ježíš Kristus je. Takže ještě jednou, my teď jsme v tom druhém verši a první, druhý a třetí verš je základem pro všechno, co pak v té knize Hebrejů bude následovat. A tady si prostě musíme vyjasnit, kdo Ježíš Kristus je. Pokud to nepochopíme, tak tady budu mluvit do zdi a nic se zase nezmění. Ale on je obraz neviditelného Boha. On je obraz neviditelného. To znamená, že jestliže on je obrazem, když se dívám na obraz, tamhle koukám na ten obraz, tak ten obraz vyjadřuje to, co je za tím obrazem. Jestliže se díváme na Krista, tak se díváme na Boha. Ježíš to říká. Ježíš přece říká, kdo vidí mne, vidí Otce. On je ten, který z nebe přišel. Bůh přišel k nám, Immanuel, Bůh s námi, Bůh přišel do našeho světa, stal se člověkem. On je prvorozený všeho stvoření. V něm bylo stvořeno všechno na nebesích i na zemi. Představte si, kdo vlastně ten Boží syn je, kdo je Ježíš Kristus. On je ten stvořitel, všechno bylo stvořeno skrze něho a pro něho. On je tím slovem a k tomu bychom si mohli citovat samozřejmě z Evangelia Janova. Na počátku bylo slovo a Ježíš Kristus
Boží syn byl právě tím slovem. A všechno, co je, celý vesmír, veškerý život, všechno, co je na zemi, každá naše buňka, všechno vzniklo skrze to slovo. A bez něho nevzniklo nic. Vůbec nic, tady je napsáno. Nic, vůbec nic, co je, kdyby nebyl Ježíš Kristus, kdyby on netvořil, tak by nic nebylo. To je Ježíš Kristus. A to slovo, to Boží slovo, se stělesnilo potom v tom, že přišlo mezi nás, na světě byl, svět skrze něj vznikl. On stvořil tenhle ten svět. A pak do toho světa přišel. Jako Boží syn, narodil se jako Ježíš Kristus. Přišel, ale svět ho nepoznal. Tak to bych nechtěl, aby se nám stalo, abychom zůstávali pořád v nějaké nejistotě, kdo vlastně Ježíš Kristus je. On je stvořitel všeho, on je on všechno, protože je tím slovem a Bůh, když tvořil, tak řekl, Bůh řekl, budiš světlo, Bůh řekl, budiš pevnina a budiš zelená, zelené rostly a Bůh řekl a stalo se to. A z toho čtení knihy Genesis máme ten dojem, že to byl Bůh Otec, který tvořil. Ale Nový zákon nám otevírá okýnko víc a dává nám poznat, kdo za tím stvořením vlastně byl. Že to byl samozřejmě Bůh, Otec, Syn i Duch Svatý. Ale Ježíš Kristus byl tím slovem, skrze které všechno vznikalo, skrze kterého se všechno tvořilo. A on, tady je napsáno v Koloským, že všechno bylo stvořeno skrze něho a pro něho. Tak to je Ježíš Kristus. Tak to je, v člověku vzbudí velkou bázeň, když si uvědomí, kdo Ježíš Kristus je, že na něm všechno spočívá. On všechno drží. Ten vesmír by se sesypal, kdyby on to nedržel svojí mocí. On drží všechno pohromadě. On všechno udržuje v chodu. Ale tenhle ten samý Kristus je taky hlavou církve. Tady tenhle naše miniskupinky, on je hlavou těla a to tělo je církev. Tak to je Ježíš Kristus. On je září slávy a otiskem jeho podstaty. Tady je jasný důkaz toho, kdo Ježíš Kristus je. Ježíš Kristus je Boží syn, je Bůh. On je září jeho slávy, on září stejně jako Bůh. On je jako Bůh. Celá jeho podstata je Boží podstata. On je Božím synem. Tak já mám, lidé mají taky syny, já mám syny a to jsou lidští synové. Ale Bůh má syna a to je Boží syn, Ježíše Krista. Ježíš Kristus, když vždycky existoval, ale jako člověk, jako bohočlověk, jako člověk, který si zachoval veškeré božské vlastnosti, ale i lidské, přišel v Ježíši Kristu. A on všechno nese mocným slovem. A tak si tady můžeme říct, když on všechno, to je všechno, co je, všechno, co vidíme, on se stará o to, aby nevyhaslo slunce, on se stará o to, aby naše sluneční soustava se nezřítila. Že on to udržuje svojí moci. Ale on udržuje i nejenom ten makrosvět, ale udržuje i naše těla, naše buňky, všechno on má pod svojí kontrolou. A my si takže to je dobrá zpráva vědět, že v jeho rukách je náš život. A bylo by smutný, když si říct, v rádiu samý špatný zprávy, všechno
všechno se nám hroutí, hrozný věci. Když si pustí člověk rádio, tak slyší jenom samý špatný věci. A v podstatě nám ty média se snaží nahnat strach, udržovat nás strachu. Jako lidi, kteří jsou ve strachu, se dobře jako manipulujou a tak. Ale my máme dobrou zprávu. My máme Ježíše Krista, který víme, že všechno udržuje. A víme také, že on zná naše bolesti, že zná naše problémy, že zná naši situaci, naše vztahy, naši rodinu. On to všechno má ve svých, on to všechno vidí. A tak my se můžeme obracet k němu. On je tím nejvyšším knězem, k němu. My nejdeme do zpovědnice, aby jsme se vyspovídali z toho, abychom se vyspovídali nějakému knězi. Ten nemá žádnou moc nad našimi životy a nemůže nic zařídit pro nás. Ale kdo může něco zařídit a chce něco zařídit, je Pán Ježíš Kristus, když se k němu obracíme. K němu se modlíme. Jeho žádáme o pomoc, o milost, o odpuštění, o vedení. To všechno máme v Pánu Ježíši Kristu. On je Bůh. On ve své boží moci vládne nad našimi životy a chce ty naše životy nasměrovat tak, aby ty životy měly nějaký smysl, aby někam vedly, aby to byly radostné životy, aby to byly životy, které nejenom budou smysluplné a prospěšné pro nás, ale budou hlavně také oslavou jeho jména. Aby on se na tom oslavil. No. A Ježíš Kristus, když přišel, tak udělal tuhletu věc, kterou čteme ve třetím verši, od půlky třetího verše. Když skrze sebe vykonal očištění od našich hříchů, posadil se po pravici majestátu na výsostech. Tak proč on přišel vlastně do tohohle světa? A tady je to vlastně napsané, to, proč on přišel. Lidstvo je pořád ve velikém hříchu a vzdoru vůči Bohu. A to lidstvo se neskutečným způsobem sebe ničí, sebe všechno kazí, protože kazí ten vztah k Bohu a člověk si chce urvat ze života pro sebe co nejvíc a jde svojí vlastní cestou, má svoji hlavu, dělá všechno, co je špatně v božích očích a myslí si, že vyhrál, že si užil, že opravdu ten jeho život to je. A přitom je to život plný hříšných věcí, které jako mu Bůh nepochválí. Ale ten člověk je ve vzoru vůči Bohu. Kdo si ale uvědomí, že člověk není autonomní, že si nemůže dělat, co chce. Že tady je Bůh, který je nad námi, že my jsme jeho stvoření a že také jako jeho stvoření ho máme poslouchat. Že ho máme uctívat. Tak kdo si uvědomí, že se dostává do zoufalé situace? Kdo si uvědomí, že jeho cesta životem je vlastně bezbožná, hříšná, ve vzdoru, tak přišel Ježíš Kristus. Ježíš Kristus přišel a vykonal očištění od našich hříchů. To očištění od našich hříchů není v nás. My to zevnitř nedokážeme. My nemáme tu moc překonat hřích. My máme spíš tendenci hřešit víc a víc. A i jako věřící máme pořád restíky, kde ta stará přirozenost pořád nás stahuje. A máme s tím co dělat. Bojujeme s tím. Proto máme tamhle knížku Úsilí o svalost, usilování o svatost. Tak nějak se jmenuje Úsilí o svatost. Prostě to, ten život ve víře je úsilí. Je to posilování se vědomé odmítání hříchu a Ježíš Kristus pro ten vstup do spásy všechno připravil. On udělal všechno pro to, abychom od hříchu mohli být očištěni. On zemřel, on šel na kříž. On šel na kříž, zpívali jsme předtím
píseň o ukřižování Ježíše Krista, jak významnou věc on udělal. To, co všechny ty staré oběti, ty zvířecí oběti nemohly udělat, aby člověka zbavili hříchu, tak to udělal Ježíš Kristus. On je tou mocnější, významnější, nebo dokonalou obětí nad tím vším, co se dělo po celou dobu starého zákona. Pro nás to má být povzbuzení. Pro Hebreje to bylo obrovským povzbuzením, že uvěřili správně. Že uvěřili, někteří uvěřili, většina ne. Většina Hebrejů se postavila proti Ježíši Kristu, dokonce ho dohnala na kříž. Nechtěli s ním mít nic společného, chtěli se ho zbavit. Jako. A to je způsob dnešního člověka to samý, že prostě nemluv mi o Kristu. Vytěsním ho ze svého života. Kristus prostě je všechno možný, ale určitě ne to, co mi tady říkáš. Ale Bůh nám zjevuje, kdo je Ježíš Kristus. On nám říká, že Ježíš Kristus je ten, který zaplatil a vykonal tu oběť očištění od našich hříchů. A když mu uvěříš, tak se stane zázrak. Tak se stane zázrak, protože písmo nám říká, že ti, co uvěřili, kteří ho přijali, tak jim dal pravomoc se nazývat Božími dětmi. Najednou seš úplně v jiné poloze. Najednou seš vírou v Ježíše Krista, přijmutím jeho Boží milosti, spolehnutí se na to, že Ježíš Kristus za tebe zaplatil, že on prolil krev za tvoje provinění. Když celou svou myslí se spolehneš na tohle poselství Evangelia, tak Bůh ti dává pravomoc se nazývat Božím dítětem. Těm, kteří věří v jeho jméno. Když to ti Židé slyšeli, tak se ujistili. Ano, uvěřili jsme v toho správného. Učedníci se po ukřižování Ježíše Krista rozprchli přece. Řekli, náš spasitel visí na kříži, mrtvý, konec. Když ho pak viděli, že vstal z mrtvých, viděli, že zvítězil nad smrti, tak o to víc se dali do toho zvěstování zkříšeného Ježíše, ukřižovaného, zkříšeného Ježíše Krista. A bylo jim jedno, jestli budou pronásledováni, nebo jestli o všechno přijdou, dokonce, že i ztratí život. Prostě nebylo nic důležitějšího, než věřit v Ježíše Krista a vědět, že s ním mají věčnou naději. Že i když zemřou, budou mít život věčný. Že budou jednou s ním. Jejich duše jsou s Kristem teď a při vzkříšení, při druhém příchodu Ježíše Krista, všichni, kdo v něho věří, budou vzkříšeni, aby byli navždy s ním. Tak tohle je ten základ pro celou tu knihu Hebrejům. Já doufám, že vás tou knihou nějak oslovím, že z toho budeme mít užitek, protože celá ta kniha je o povzbuzení. Povzbuzení k tomu věřit Pánu Ježíši Kristu, uctívat všemohoucího Boha, věřit, že on je Bůh, věřit, že s ním ten život vkládáme do jeho rukou a že to bude život Božích dětí. Celá ta kniha má být, je právě o té nadřazenosti, vyvýšenosti Krista nad vším ostatním. A je to pro nás také povzbuzení v tom se na Pána ve všem spoléhat a v něho doufat. A tak vám přeju, ať uvěříte té zvěsti, nebo potvrdíte si tu zvěst znovu, jako Hebrejové potřebovali tohleto potvrzení, že ten Ježíš Kristus je skutečně ten, na kterého po tisíciletí čekali, a že když přišel, že to byl on,
a že to je ten už poslední, už nepřijde jiný spasitel, už nepřijde jiné řešení. Je to Ježíš Kristus, který má v ruce minulost, současnost i budoucnost. Všechno je v jeho rukách. Bůh vám žehnej.